O čem to bude? O sedmi statečných, ale ne těch z toho známého amerického filmu. Tak to totiž začíná celý ten náš příběh. Představme si, že 18. června 1942. Co se tady začalo dít? Tak 4.15 vlastně vtrhlo takové přepadové komando složené z příslušníků pražského gestapa a doplněné příslušníky Waffen-SS do kostela. Ale celá ta akce vlastně začala už o 2 hodiny dřív, kdy byl Troenfeld jako velitel vlastně těch praporů. To byl záložní prapor Deutschland a strážní prapor Prague. Ten byl předvolán k Frankovi, kde mu bylo vysvětleno, že vlastně příslušníci těchto dvou praporů budou tady dělat uzávěry. Byla to první jako taková vnitřní uzávěra, která šla vlastně podél kostela a ulicí Nazdraze a po spodní straně Karlova náměstí. A druhá taková širší uzávěra, ta šla vlastně po celé línii vlastně spodku Karlova náměstí, Trojnovou ulicí k Vltavě, po nábřeží Vltavském až k Misselbeckově ulici a Misselbeckovou ulicí zpátky na Karlovo náměstí. 4.15 vstupují vlastně příslušníci pražského gestapa vchodem, který za touhletou zdí. To byl vchod vlastně do kanceláří pravoslavné církve. A vlastně těma kancelářema se dostávají přímo do chrámové lodě. Tady bylo ještě ranní přítmí. Ono i teď je tady přítmí a teď si vemte, ano. A když zadem přicházeli příslušníci gestapa, tak vlastně parašutisti zahájili palbu. Hozením první bomby zde nastal požár, kdy hořely záclony, obrazy a prostě všechno dřevěné. To bylo doslovní inferno pro ně. Přesně tak. Co měli naši parašutisté vlastně za zbraně? No, můžeme začít tím spíše, co určitě neměli. Když pomineme ty samopaly Sten, které tam nikdy v kostele naši parašutisté v rukou neměli, jaké zbraně ještě rozhodně nebyly v tom kostele? No, rozhodně tam nebyly ty, které jim vtiskla do ruky zejména americká produkce. To znamená, nebyly tam samopaly Thompson. Nebyly tam rozhodně žádné kulomety, které jsou v těchto snímcích k vidění. Nebyly tam, věřte tomu, nevěřte, ani pušky Enfield. Rozhodně tam nebyly žádné pancerřevky, jakési tarasnice, které má v rukou ve filmu Daybreak Josef Abraham alias Opálka. Lze se zmínit i o tom, že českoslovenští parašutisté v kostele neměli takovou zásobu střeliva, jako ukazují ty divoké přestřelky, zejména v těch amerických filmech, že to by si tam museli vozit snad několika nákladák. Ona, ta skutečnost, byla mnohem skromnější. Můžeme totiž předpokládat, že naši parašutisté tehdy tam měli nějakých pár desítek nábojů. A tato zásoba, ne moc velká střeliva, také limitovala možnost jejich odporu proti více jak 100-násobné přesile. A jsme zase v tom kostele. A já se zeptám, čím byl vlastně limitován a jak byl účinný ten odpor těch našich parašutistů zde? V každém případě odpor parašutistů byl limitován počtem nábojů. A to nevíme, kolik jich tady měli, protože se zde sešlo 7 parašutistů z několika operačních skupin. V podstatě mohli pouze mít u sebe to, co měli u sebe, nebo o co si ještě dodatečně třeba mohli dojít do nějakých bytů, ale bylo to rozhodně limitované. Pro někoho překvapivě byla takováto kapesní pistolka 6.35 jednou z nejčastějších zbraní, kterou tehdy ty paravýsadky fasovaly pro své mise do protektorátu. Obvykle to byly zbraně FN Browning. Oni také ty paravýsadky neměli jako prvoplánově bojovat proti dobře ozbrojené německé přesile, ale měli zpravodajské a diverzní úkoly. A pak také takovéto pistolky bohužel až velmi často byly nástrojem k tomu, aby ten parašutista v té
někdy zoufalé situaci nepadl do německých rukou živý, jako se konec konců stalo u většiny těch, co tehdy bojovali v tom kostele. Další zbraní, kterou rozhodně měli tehdy naši výsadkáři v kostele, byly tehdy standardní zbraně výsadků do protektorátu Colty Hammerless Pocket 1903 ráže 7,65. A teď zase zpátky do kostela. Takže jsme v pravoslavném chrámu svatých Cyrila a Metoděje. Tam za oltářem je místo, kde dřív byl vstup, a zde je zazděný. A tudy těmi dvěma vstupy pronikala napřed skupina gestapa a potom záložního útvaru SS. Pojďme si zkusit, jak je to daleko. To znamená, na jakou dálku museli parašutisté z těchto ochozů vést střelbu. Je to 20 metrů. A zde 11 metrů. No pokud si uvědomíme, že museli někteří z nich vést střelbu takovými to až směšnými zbraněmi, ráže 6,35, no ta představa je skutečně tristní. No pojďme se vrátit zas na střelnici a zkusit si takovouto zbraní, co tehdy šlo nebo nešlo, strefit. Jako terč máme toho příslušníka záložního policejního útvaru SS. Takže vidíme, že na těch 10 metrů ještě bychom to v terči měli. Ale pojďme si zkusit tu druhou vzdálenost těch naměřených 20 metrů takhle malou kapesní zbraní. No na 20 metrů, jak vidíme, zásahy nic moc. Je to dáno jednak krátkou hlavní takovéto kapesní zbraně a zejména také tím, že jsou zde mířidla ve formě pouhé, takové jenom jednoduché rysky. Vidíme zasažené okrajové části těla, ale ony vlastně odpovídají tomu, co se tehdy ten den v Resovce skutečně stalo, protože žádný příslušník SS nebyl ten den tou palbou našich parašutistů usmrcen. Byly to nějaké okrajové části těla a jeden z nich utrpěl bezvědomí. Je úvaha, že inkasoval zásah na přelbu a následným průhybem utrpěl takovéto zranění. Vraťme se zas nyní do té Reslovky, do toho kostela. Jsme znovu v chrámu svatých Cyrila Metoděje a já se zeptám, jak ten boj tady vlastně pokračoval dál? Ten boj pokračoval tak, že byla sestavena jako útoční družstvo z příslušníků Waffen SS, který už měli frontové zkušenosti. Ty vojáci už viděli, že vlastně ty parašutisté se ukrývají tady na Kůru a na Empoře, proto ten útok zaměřili hlavně na dobývání tohoto schodiště. To schodiště potom bylo postřelováno asi pravděpodobně dvěma parašutisty, jeden stál nebo ležel tadyhle na té podestě, druhý tam asi na té Empoře, takže vlastně křížovou palbou se snažili prostě udržet ty útočníky vlastně na tom schodišti. Představme si, že jsem Kubiš. A právě z těchto míst možná vedl střelbu velmi podobnou zbraní, jako je právě tato, přímo Josefa Gabčíka, z těchto ochozů na pronikající příslušníky záložního útvaru SS. Bylo vlastně sestaveno jako úderné družstvo, se soustředili vlastně na dobytí tohoto schodiště, protože to byla jediná přístupová cesta do těch prostor. To schodiště bylo zabezpečeno takovou mříží, kterou oni vyhnuli. Ten druhý útok byl přivítán vlastně, jak se píše v pandicové zprávě, výbuchem tří bomb, který použili vlastně parašutisti. Já se domnívám, že to byly právě bomby, ty speciálně upravené protitankové granáty, které vlastně použili i při útoku na zastupujícího říšského protektora. No ono by tomu možná ty stopy, které jsou zde na schodech, odpovídaly, protože ten obranný granát Miles by tam udělal mnohem větší paseku těmi velkými střepinami. Zde jsou ty stopy intenzivní, ale drobné. Přesně tak, vlastně tam byl snížen ten střepinový účinek té bomby a i ta nálož byla prostě menší, než jako odpovídal vlastně tomu majsu nebo protitankovému granátu.
Předpokládáme to, že to nebyl německý granát, protože ti Němci mohli házet granáty, ale byl by ve velkém, si myslím, nebezpečí po těch strmých schodech, že se jim kutáví někam tam k nohám zase. Pojďme se zase vrátit na střelnici. A co měli vlastně k dispozici jejich protivníci, ta obrovská přesila, která stává proti našim parašutistům? V úvodu to byla skupina gestapa, která užívala takovéto policejní valtry PPK. Po úvodní neúspěšné akci gestapa přebírá úlohu záložní policejní útvar SS. Co ten měl za zbraně? Takovéto běžné armádní karabiny Mauser. Ale většina příslušníků SS toho dne v kostele měli takovýto samopal Bergmann. Na rozdíl od představ lidí daných většinou tomu. No a okna kostela a později průzel krypty kropily takovéto kulomety MG-34. A v průběhu útoku jednotek SS padaly na temporu kostela takovéto granáty s násadou Vzor 24, nejběžnější tehdy v německé armádě. A jak se takový granát vlastně používal? Na počátku dobývání krypty do ní padaly i dýmovnice. Těžko dnes jich říci, zda to byly takovéto vzor 39, anebo ve formě dýmového granátu z rukojetí. A teď zase zpátky do kostela. Bylo to o to komplikovanější, že museli uhýbat určitě přes střelbou, která byla vedena kulomety z protějšího gymnázia a kryt se za tyto oblouky. Těžko si představit v takových chvílích, co se zde nahoře opravdu dělo. Jsme ve škole naproti kostelu, odkud stříleli ty kulomety MG-34. Na jakou to bylo vzdálenost? Takže okna 27 metrů, jak to asi probíhalo tehdy? No, člověk zavře oči a úplně tenkrát tu scénu vidí. Pojďme se zas vrátit a zkusit si to na té střelnici. Co takovýto kulomet MG-34 mohl napáchat tam v tom kostele? Na to. Není to nepodobné těm vysypaným oknům tehdy v chrámu svatých Cyrila a Metoděje. Jsme zase v Resovce v kostele. A já se optám, ta kulometná střelba od naproti z té školy paradoxně v té první fázi vadila více té přepadové skupině toho gestapa a SS. Je tak? Je to tak, protože vlastně ty vojáci z protější školy se domnívali, že vlastně ten boj, který tady nastal, se odehrává vlastně na podlaze vlastně toho kostela a proto vlastně palbu cílili hlavně do nižší části těch oken a tím začali
sloužovat vlastně to přepadové komando. Oni jsou tam vidět stopy, je vlastně na spodku okem té střelby. Že vlastně z těch snímků, co se dochovalo, je jako patrno, že vlastně jsou víc jako rozbity ty skla a prostě nevím, ty rámy těch oken, spíš jako v té spodní části než té vrchní. Takže vlastně zásah byl mnohem méně pravděpodobný těch parašutistů, kteří v té chvíli byli na Ompoře mnohem výše, než vlastně směřovala, byla cílena ta střelba. Jak probíhal boj o tu Emporu? Ten boj tady musel probíhat velmi urputně. To je vidět prostě z množství těch kráterů, které tady jsou zachovány, vlastně od výbuchů ruční granátu, co semka Němci házeli. A probíhal vlastně od pilíře k pilíři. Tak tady máme tři krátery, tam vidíme další. Jo. To znamená, hodili granáty a postupovali dále. No. Tady máme další granát. Až tam do konce. Další a úplně až na konci, vlastně v té poslední. To poslední okna, až tady úplně v rohu je další granát, kde asi skončil prostě Josef Bublík nebo Jan Kubiš. Tady vlastně až končí boj, to znamená, když Němcům stálo za to sem ještě házet granáty, zde byl ještě odpor na konci té Empory. Ano, až tady to vlastně opravdu kam už nebo jako uniknout, tak ty parašutisti tady kladli svůj odpor. Boj úplně až na hranici všech možností, až úplně do konce, když už nebyl kam ustoupit. Z protější školy a gymnázia se sem sypali tímto oknem. Stopy tehdejší střelby jsou vidět na stěnách ještě dodnes. A jak asi tehdy probíhala ta střelba na to okno krypty v té vzdálenosti, kterou jsme si tam v Resovce naměřili? Následky střelby jsou podobné nebo skoro totožné i dnes. A to si musíme uvědomit, že většina byla uvnitř v kryptě. Většina zásahů, tak jak je vidíme i dnes, vlastně je v horní části. Ta dávka se zdvihá. A to navzdory tomu, že je to velmi hmotná zbraň, ten zpětný ráz a zejména zdvih těch nábojů Mauser je znatelný a proto se musí střílet krátkými dávkami a i přesto zásahy jdou mnohem výše, než by člověk čekal. Takovou to zbraň ve velmi raritní je, že 38 superauto dle všech známek jeden člověk měl tedy v Resově ulici. Antropoid a Tin, tyto dva výsadky byly protipersonální, to znamená likvidační, byly vyslány ne s cílem nějakým špionážním, zpravodajským nebo lehce sabotážním, ale s cílem likvidace velmi důležité osoby. Antropoid Heidricha a Tin Moravce jako největšího kolaboranta protektorátu. Jaký byl vlastně teda osud těch 4 koutů ve velmi atypické ráži 38 superauto? Dva měl Antropoid, dva Tin. Ta Gabčíkova 38, její osud je zřejmý a jasný, protože ta byla nalezena spolu s opěrkou z jeho stenu u jejich zbrojíře, Frolíka. Toho, který při svém zatýkání dva gestapáky zabil a jednoho zranil. Ta Kubišova 38, ten velký kolt, ten má osud ještě mnohem zajímavější, protože podle posledních poznatků prý byl poslán poštou Kubišem příbuzným, a to z částí svého padáku. No a prý byl v květnovém postání 45 dán jakémusi partizánovi. A tím jeho stopa mizí. A ta Švarcova z výsadku Tin se máme důvod domnívat, že skončila zřejmě
právě v chrámu Cyrila a Metoděje. O tom svědčí Schwarzovo pouzdro, protože to odsud se dostalo do pečkárny na gestapo a potom následně po válce do Vojenského historického ústavu, kde je dodnes. A v tomto pouzdru je jasně vytlačená silueta, která odpovídá koutu 1911. A jsme zase v pravoslavném tom kostele. Vy jste mi ukazoval fotku, velmi zajímavou, a na té fotce jsou lopaty prostřílené zbraněmi parašutistů. Zajímavé ty opravdu velké díry, které neodpovídají nějaké 6,35, co měly, anebo ani té 7,65. Mohlo to být z toho Schwarzova velkého koltu 38 superauto? No, jestli to bylo z ráže 765, to teprve musíme nějak jako asi zjistit, ale jestli tady byla mezi 10 pistolemi jedna z nich nebo dvě z nich superauto 38, to nevíme, ale lze to předpokládat. Mohla to být Schwarzova pistole. Jo, takže už přece jenom z devítky už to už jako nějaký otvor udělá. Z těch kulometů to zjevně být nemohlo. Němci by určitě nestříleli ve chvíli, kdy třeba Němci spolu s hasiči upěchovali to okénko lopatama. Asi to tam drželi. Takže naopak byli to obránci skrypty, kteří vylezli na žebřík a prostě pálili a rozstříleli jim nejen ty lopaty, ale i světlomety, že? Tak my konec konců to můžeme zkusit na střelnici, jak uspějeme a jaké díry těmi rážemi do té lopaty uděláme. Ano, a pak bylo. Uvidíme. Ano. Pojďme tedy prubnout, čím, že mohly být takovéto staré lopaty, co jsou na té fotografii, z té krypty prostříleny. Byla to snad taková to 6,35, kterou v kryptě někteří z parašutistů měli? Takže jak vidíme, jenom lehký průhyb. Můžeme s určitostí povědět, že 6,35 na tu vzdálenost 3-4 metry na lopaty rozhodně nestřílela. Zkusme teď proti lopatě takovou to 7,65, tedy zbraň, kterou v kryptě měl například Gabčík, Colt 1903. Jdeme na to. No, jak vidíme, ta 7,65, to znamená Colt 1903, alespoň tu lopatu perforoval. Nijak výrazně, jenom malá dírka, rozhodně to nejsou otvory, které můžeme vidět na těch fotografiích. Takže pojďme zkusit tu zbraň, o které si domníváme, že v kryptě byla též. Protože nemáme k dispozici ovšem totožnou zbraň, jako tehdy měly ty své velké kolty 38 superauto, Anthropoid a TIN. Vememe za vděk tímto sportovním IPSC speciálem na totožný náboj. Pojďme se podívat, co to udělá s tou naší lopatou. Z hlediska toho, že ta díra je prakticky totožná, jako ty na těch fotografiích, bychom mohli tvrdit, že pravděpodobnost toho, že takováto zbraň v ráži 38 superauto byla tehdy v tom kostele, se tímto velmi rapidně zvýšilo. Takže pojďme tu naši teorii ještě potvrdit. No ty díry bych tvrdil, že jsou totožné, jako na té fotografii. Takže zdá se, že naše hypotéza by obstála, protože jaká jiná zbraň by průzorem té krypty mohla dělat takovéto díry. Vraťme se zas nyní do té Reslovky, do toho kostela. Já bych se chtěl zeptat, ve zprávě gestapa se taxativně uvádí, že našli po dobití kostela 10 pistolí a jeden revolver. Ví se vůbec, o jaký revolver by se mohlo jednat? Protože v těch seznamech, v kontejnerech, nikde té výbavy žádný revolver není.
Ten revolver je velká záhada, kterou nevíme, ale nesmíme zapomenout, že kromě parašutistů již rok předtím se zde ukrýval major Sadílek. Takže doví, jestli třeba nějaký revolver tady nezanechal, ale to je jenom spekulace a mohl ten revolver, ani nevíme, jaké ráže, z čeho pocházel, ale... Bylo nalezeno 10 pistolí a jeden revolver. Jaký to byl revolver? Byl to snad takovýto, ten nejklasičtější, tehdy nejzavedenější v britských armádních složkách, Webley, anebo jiný, který možná parašutisté dostali, získali nějak od místního českého odboje. To už dnes bohužel těžko asi někdo zjistí. Německý protokol ano, hovoří o 10 pistolích, ale my víme z poválečného protokolu gestapáka Josefa Chalupského, že on v nestřežený okamžik zde ukradl další pistoli. Takže tu už máme 11 pistolí. A já se teď zeptám, úplně kacířská taková myšlenka. Nešluknul, lidově řečeno, Chalupský třeba právě tu Gabčíkovu? To nemohl, protože v té zprávě gestapa je řeč o 10 pistolích a uvádějí číslo Kupišova a Gabčíkova kultu. Takže Chalupský nemohl mít musel nějakou ukrást nějakou jinou. Možná tu superauto. Je to možné. Tímto větracím otvorem se tehdy ty útočící jednotky snažily dostat dolů. Ať je to zmiňován Prvas anebo Žebřík, což dodnes není úplně jasné. Že nejprve přivedli Karla Čurdu, tamhle k tomu tvoru, který vedl do krypty, a on říkal, ahoj kamarádi, mně se nic nestalo, zdejte se a tak dál. Že? A to je jako pravdivý, no, odpovědí byla sprška výstřelu. Takže a to krásné, to jsme Češi, nevzdáme se nikdy. Ano. Jako zaznělo, to je zdokumentovaný i ze strany jako gestapa. Vy jste nám nedávno vyprávěl o takových velmi zajímavých momentech, které moc nikdo nezná ohledně dobývání toho kostela. Jsou o tom tyhle ty dvě fotky. O čem je tato? To už je při dobývání krypty zvenku z okénka, kdy byl vyzván příslušník SS, aby hodil do okénka granát, pokřižoval se a ještě ten fotograf vyfotil záblesk. A to je ten samý granát. Kříž, prostě to je neuvěřitelné. V tom ta symbolika je teda neuvěřitelná, protože opravdu je to kříž v kostele, do kterého někdo hodil granát. A on granát se předtím pokřižoval, že ještě. Jsou to věci, opravdu. Já ten odkaz 7 parašutistů vidím jako odkaz blanických rytířů. Jo. Ta symbolika, která tady je a kterou oni, těch 7 hrdinů, nám tady zanechali na příštích 1000 let. A právě tudy po rozbití té vstupní desky sem vynikli příslušníci SS. V závěrečnou fázi bojů naše parašutisté strávili v těchto bočních tumbách. A tam také nakonec ukončili své životy. Ti naše parašutisté ukončili boj tím, že si sami sobě vzali život. Většina z nich to udělala zbraněmi ráže 6,35, těmi malými kapesními pistolkami, ne moc silnými, také jim ty střevy zůstaly v hlavě. Gabčíkovi konkrétně střela prostřelila kompletně lebku a v lebce nezůstala. Můžeme se podle toho domnívat, že z největší pravděpodobností je to teda ten jeho kód 7,65, to znamená mnohem silnější zbraň, než jsou ty 6,35 ostatních? Pitevní protokol Josefa Gabčíka,
který je několika stránkový, a v závěru se píše o tom, že skutečně Josef Gabčík se střelil do pravého spánku, ovšem zbraň a ráže není identifikovaná. Na rozdíl od všech šesti dalších parašutistů, můžeme se ano s největší pravděpodobností, ba bych řekl na 99%, domnívat, že Gabčík se zastřelil s Coltem 1903, číslo, které odpovídá té zbraní, kterou použil při atentátu, při pronásledování Kleinem a i zde v kostele. O tom konec konců pak píše, to stotožnění je v té zprávě závěrečné gestapa. Je velmi symbolické, že po 80 letech se tato osobní zbraň Josefa Gabčíka právě sem vrací. To znamená do míst, kde s ní Josef Gabčík zřejmě ukončil svůj život. A kde nejlépe zakončit ten náš příběh, než zde, na ďáblické hřbitově? Teda v místě, kde těch sedm statečných z Reslovy ulice, ty jich bezhlavá těla zde přímo v těch masových hrobech leží. Leží zde ale nejenom vedle svého spolubojovníka, odbojáře Václava Morávka, ale také paradoxem dějin je, že zde jsou těsně vedle těch, kteří nad nima vítězně stáli tenkrát na tom chodníku, nad jejich těly v Reslově ulici. To znamená K.H. Franka, Daugeho, ale také jsou zde hned vedle nich pochováni zrádci Čurda s Gerikem, popravení též po druhé světové válce. No, je to taková zlomyslná hra dějin, která ty oběti a jejich vrahy sem naskládala na jedno místo do jednoho hrobu. Zaspomínejme na těch sedm statečných z Reslovky a někdy se sem přijďte na ně podívat. Zaslouží se to. Napnul vzpomínkovou frézu, romantiky betedrezů. A najednou je mi 16 let. Když jsem byl do čundru Janek, dřív nespíval Vaby Daněk, když jsem našel celtovanej svět. Strašně jsem chtěl, než zestárnu, betedrez mít i usárnu. A pak jsem stál na nádraží i já. Zabalený saky paky, na sobě tu bundu chaky, s domovenkou Čekoslovakia. Silvej, Silv B, pak poslední pozdrav z palby, šlapou bačkůrky strachu i hojínky záhuby. Právě sled, bílý květ, noc je protržená obálka, už se k lesu snáší balčík, švarc a opálka. Horečně se potí záda a ruka už stengan skládá, Mercedes se blíží od břežan. Pak ožehne výbuch zdola, vyšší profil protektora, s kletbou Gabčík odhazuje zbraň. Silvej, Silv B, Bčkem zdraví, ruka z palby, šlapou bačkůrky strachu i hojínky záhuby. Silvej, Silv B, bubny ladí, černá kutálka, vzpomínám na ta jména, Gabčík, Kubiš, Opálka. Půl čtvrté a potom celá, motorizní u kostela, v kterém sedm stínů tají dech. Už se vojsko staví do řad, Jidášové žijí pořád, a už salvy duní na schodech. Silvej, Silv B,
holky krásněji, válka neválka. Vzpomínám na ta jména, Bublík, Hrubý, Popálka. Silver B, smrťák roztočil už osudí. It's a long way to Tipperary, kof na spánku zastudí. Silver B, ozvěny Stenganu doráží. Reslovkou kráčím dolů ke Smíchovskýmu nádraží. Silver B, ozvěny Stenganu doráží, reslovkou kráčí.